Další zápas na jednice se připraví České Budějovice C a Šatní A. A na trojice Český Brod C a Zdečín C. Thank you.
na jedné škole. A v Budějovice C, Šacun K, na Bonku Budějovice B, Bělá C, a na Bonku se připraví Český Bod C, Zdešný C. Šacun A. A na jednice se dále připraví Zbečník D a Bělá A.